What? Those sausages look pretty good. Dobrý sváteční podvečer vám všem, dámy a pánové, i vám, velmi mladí a velmi malí. Hezký dobrý podvečer vám dětem. Dámy a pánové, zde českokrumlovský vikář Václav Pícha a farář církve Československé husitské Lubomír Braný. Pak starosta města Luboš Jedlička, milost a pokoj od toho, který byl, který je a který přijde, ať je s vámi se všemi. Vážení přítomní, hezký dobrý podvečer, již při tradičním zahajování adventu. Doby příprav na svátky vánoční, svátky narození Ježíše Krista. Všichni si přejeme, aby ty svátky byly radostné, šťastné, klidné a mírné. Luboš Jedlička, starosta města Českého Krumlova. Pane starosto, ať zazáří, ať se naplní to slovní spojení Budiš světlo, prosíme. Vážení spoluobčané, dámy a pánové, hlavně vy, milé děti, hezký podvečer v první adventní neděli. Rok utekl jako voda a já věřím, že většině z vás přinesl více toho pozitivního než negativního, tak jako mě. Dnes se připravte k rozsvícení vánočního stromku teď. Hezký večer všem. Milí přátelé, dámy a pánové, Vánoční.